14 Fanny s Taťánou Mášovou v boxech, 11 Vlára zaváděna bez žokejky Jiřiny Andresové, ta čeká na konstrukci boxů a pak ještě zbývá stále Magic Demon číslo 13 a 16 Eruška. Číslo 11 Vlára ve startovních boxech, Jiřina Andresová obsadí její sedlo a zbývat budou už pouze dvojice Eruška a Magic Demon. Eruška už dostává pokyn, respektive zavadiči, to znamená, že Magic Demon je teď už dál od boxů, je zaváděna klisna, která měla žádáno poslední startovní číslo, 16 Eruška, takže to s vyhlídkami na start Magic Diamond nevypadá dobře, dokonce Sofie Kvízová už opouští sedlo. Vidíme tedy 15 koní, koně v boxech a v tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu se na společnosti Tip Sport Handicap 4. kategorie na 1600 metrů startován. 13 Magic Diamond dostihu nestartuje, do čela jde Rabbit Rock, sledovaný Hadarem na třetí pozici. Je tam potom Nublipa, dále čtvrtý se tam středem dráhy posouvá Aidensfield, pátá na bariéře Perzea, šestá Rumělka, sedmá, potom následuje Fanny společně s Airuškou. Dále ve středu pole favoritka Jarmila, 1200 metrů do cíle za Jarmilou, jsou tam pak na dalších pozicích Fram společně s Vlárou a v zadní části pole následují Sheikh, Kerzy a pole uzavírající Sunshine. Kilometr do cíle, koně nabíhají do lavického oblouku a vedení se ujal Jack Check, který tam byl schován s číslem 15 na vnější straně startovního pole. Jack Check před Eruškou teď na první pozici, trojici vpředu 800 metrů před cílem dotváří Rabbit Rock, dále následuje čtvrtý Aidensfield, na páté pozici je to Rumělka, na šesté následuje Fanny, sedmý je tam Hadar. Koně budou točit do cílové roviny do závěrečné šestistovky ceny společnosti Tip Sport, úvodní položky dnešního programu na bariéře v Čeledovskou Jack Check s Petrem Foretem, na druhé pozici potom Eruška, třetí středem dráhy Rabbit Rock, dále z nížku nastupuje Rumělka s Aidensfieldem, na bariéře má volno Perzea. Posledních 300 metrů do cíle stále Jack Check drží vedoucí pozici, ale přichází s mohutným útokem Rumělka. Rumělka se teď dostává na jeho úroveň. Posledních 200 metrů do cíle Jack Check stále vpředu, Rumělka útočí dále, pak třetí už Jarmila jako favoritka do stihu. Posledních 100 metrů teď už méně do cíle Jack Check, zdá se, odolal Rumělce a zvítězí. Jack Check je první, Rumělka druhá, třetí Jarmila, na čtvrtém místě Aidensfield a pátý pravděpodobně Rabbit Rock, ale bylo to tam velmi těsné. Viděli jsme úvodní dostih dnešního programu, cenu společnosti Tip Sport, ve které zatím neoficiálně získal první vítězství své kariéry při třetím startu kůň číslo 15 Jack Check s jockeyem Petrem Foretem v sedle. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli úvodního dostihu, první místo číslo 15 Jack Check, druhé místo číslo 12 Rumělka, třetí místo číslo 7 Jarmila, čtvrté místo číslo 9 Aidensfield a páté místo číslo 6 Rabbit Rock.